Jan Skalický vystudoval výpočetní techniku na elektrotechnické fakultě ČVUT. V současnosti pracuje jako vedoucí vývoje softwaru a lektor kurzu programování. Kromě pozic specialisty vývoje mikropočítačových systémů pracoval i v jaderné elektrárně Temelín. Je příznivcem rakouské ekonomické školy, klasického liberalismu a decentralizovaných systémů, mezi něž patří i Bitcoin a jiné kryptoměny. Je spoluautorem dvou knih na toto téma, mimochodem tu knihu jste si mohli dopoledne koupit u Liberálního institutu, až taky koupíte na internetu. A já Honzovi předávám slovo. Tak halo, halo, jsem slyšet. Tak dobrý den. Já jsem sice pracoval v jaderné elektrárně Temelín, ale na rozdíl od mých předřečníků, kteří měli taková vizionářská a futuristická témata jako různé nanoboty a technické singularity, tak my sestoupíme do nižších pater duchovna a podíváme se na téma podvody na internetu a digitální stopa. Když jsem vymýšlel tady to téma, tak jsem byl požádán jedním potenciálním posluchačkou, abych vymyslel něco z praxe, něco, s čím se setkáváme často každý, nebo jsme tomu vystaveni, a ukázal to, pokud možno i na příkladech, což pro mě není úplně typický, já mám radši takový ty teoretický, konceptuální témata. A tady teda udělám výjimku a ukážu vám, řekneme si něco o podvodech, obecně nejdřív potom na internetu o tom, jak s tím souvisí digitální stopa, a potom uvedu něco i na příkladech z praxe, které doufám, že vás pobaví. Tak pojďme nejdřív terminologicky si říct, o čem se tady budeme bavit, co to je podvod. Tak tohle je taková populární definice a la Wikipedie, která říká, podvod je čin, kterého se dopustí ten, kdo zneužije cizí nevědomosti či důvěřivosti k vlastnímu neoprávněnému prospěchu či obohacení. Respektive někoho za tímto účelem uvede v omyl. To omyl je tam důležitý, budeme s tím pracovat. Když se podíváme do zákonu konkrétně České republiky, tak v paragrafu 209 zákona 40/2009 najdeme definici a trestní sazby. Kdo sebe nebo jiného obohatí tím, že uvede někoho v omyl, zase se tam vyskytuje, to je ústřední téma toho podvodu, ten omyl, využije něčího omylu nebo zamlčí podstatné skutečnosti a způsobí tak na cizí majetku škodu nikoliv nepatrnou, bude potrestán, a potom následují odstavce, které hovoří o trestních sazbách, to nás celkem nezajímá. Zajímavý je, že příprava je trestná podle zákoníku České republiky. Tak ještě než se vrhneme do toho digitálního světa nebo čistě digitálního světa, tak právní komentář k tomu je, za objektivní znaky podvodu se považuje zase. Opakuje se tu variace na omyl, pachatel uvede ho jiného v omyl, jeho omylu využije a tak dál. Na základě čehož podvedená osoba učiní určitou majetkovou operaci. Čili vystupuje tady taky pojem majetek. Té podvedené, té oběti toho činu, případně i jiné osobě vznikne nikoliv nepatrná majetková škoda, to je důležitý proto případně to kvalifikovat jako trestný čin, dostanu se k tomu úplně na závěr ještě té přednášky. Dojde k obohacení pachatele, případně jiné osoby, a to je důležitý, mezi těma třema věcma existuje příčinná souvislost. Mezi tím omylem, tou operací, kterou někdo na základě toho provede, vznikem škody a obohacením toho pachatele. Subjektivním znakem podvodu je potom úmyslný zavinění. Tak, to byl takový úvod, aby jsme všichni byli sladění, o čem ta přednáška nebo to povídání bude. Nemáme na to moc času, tak pojďme se vrhnout teďko na ten digitální svět a tam si řekneme, co je charakteristický nejenom teda pro internet, ale pro obecně pro digitální svět, nebo pro ten svět, který se na nás valí skrz všechny ty inovace a technologické novinky, o kterých jste tady mohli uslyšet povídat ostatní přednášející. V čem spočívá typicky to obohacení, o kterém jsme se bavili v té definici? Typicky je to zisk platby proti nějakému neexistujícím plnění. Tohle téma jsem zvolil taky z toho důvodu, že je to něco, nebo je to fenomén, kterýmu jsme často vystavení. Všichni z vás, nebo asi drtivá většina lidí, kteří sem přišli, už udělal nějakou interakci
s někým po internetu, aniž byste prostě šli do kamenné prodejny nebo se s někým sešli, udělali nějaký obchod, nějakou výměnu nebo něco jiného. Spolehali jste se čistě na digitální prostředí, ať už při dohadování takového obchodu nebo při té vlastní směně, posílání, zase prostřednictvím nějaké třetí služby, výměně těch peněz, že jo, zase prostřednictvím někoho dalšího, kdo třeba spravuje platební transakce. Tak já použiju ten model hlasování, který tady hodně používal Urzáč. Zvedněte ruku, kdo už někdo udělal někdy obchod po internetu. No vidíte. A všichni se můžete stát obětí podvodu na internetu a proto tady jsme, aby jsme si o tom něco řekli. Čili to obohacení často bývá zisk platby proti nějakému neexistujícímu plnění. K tomu budou potom příklady v druhé polovině přednášky. Chcete něco, vy si to koupíte, zaplatíte a ono vám to nepřijde. Může to být taky zisk z nějakých zneužitelných informací, kontaktů. U těch konvenčních platebních systémů třeba informací o platebních kartách, ze kterých se dá potom dál něco, dají se nějakým dalším způsobem zneužít, že jo? Může si za ně kupovat ty věci někdo jiný. Dalších loginů do internetu i bankovnictví třeba, ale nejen tam, na různý sociální sítě, to je dneska taky populární a tak dál. Čili i v tomhle může spočívat ono obohacení. No a nebo další tip, a určitě bychom byli schopni vyjmenovat další, tohle jsou takový ty nejčastější, co mě napadlo, když jsem vyráběl ty slajdy, úplata za nezneužití nějakých citlivých informací, které už jsou získaný, nebo vrácení nějakých dat. To je to obohacení z těch třech znaků na tom předchozím slajdu. V čem spočívá ten omyl? V tom digitálním světě tohle už je charakteristický něčím, na rozdíl od toho jakoby nedigitálního, normálního, že ten uvedený omyl tady často spočívá, nebo možná výhradně, vždycky bychom tam ten prvek našli, v tom, že se někdo vydává za někoho jiného, za nějakou jinou entitu. To je takový zlatý pravidlo toho digitálního světa nebo toho internetu, teda já to teď budu stotožňovat pro účely téhle přednášky. Společným jmenovatelem těch podvodů na internetu, to už se teda přesouváme k tomu specifickému druhu podvodu na internetu, tím znakem charakteristickým je právě vydávání se za jinou entitu. A můžeme s tím nějakým způsobem pracovat. No, to podporuje právě to, že vy tu svoji protistranu, ze kterou děláte nějakou tu interakci, obchod, nevidíte, nejste v jedné místnosti s ní, je to do jisté míry anonymní prostředí a určitě obsahuje jev obtížnějšího vystupování toho pachatele. Minimálně, když to bude chtít udělat, tak se mu to bude dařit lépe, než když jste s ním zavřený v té místnosti. Jo, čili tohle je dobrý si uvědomit na úvod. Tohle jsou ty charakteristické znaky, které ty podvody na internetu nebo v digitálním prostředí dělají specifickými. Tak. Mohli bychom to teda zobecnit na podvody v online prostředí. Nemusí to být čistě internet, může z vás ty informace vylákat někdo i po telefonu, za chvíli o tom budu taky mluvit, nebo prostřednictvím nějakých jiných digitálních kanálů, ale ten princip je stejný, takže si to dovoluju tímhle způsobem zobecňovat. Jo, tady to dokonce mám. Dá se to i mixovat. Některé ty podvody začínají na internetu nebo končí na internetu, přecházejí mezi různýma komunikačníma kanálama. Tak toho se to taky týká, to povídání naše. No a pak já bych si to dovolil klasifikovat asi jako hlavní nebo jednu z hlavních dimenzí, jestli to cílení na tu oběť je individuální anebo hromadný, jestli je to nějaký hromadný útok na víc potenciálních obětí prostřednictvím jedné hromadné komunikace. Ty individuální útoky si můžou dovolit tu komunikaci už od začátku přizpůsobovat, pracovat s nějakýma vlastnostma, aspektama, které jsou typický jenom pro tu jednu konkrétní oběť, využívat metody sociálního hackingu, dělat to celý sofistikovanější ten útok, cílí to teda jenom na specifické oběti, ale i situace, ve kterých se třeba nacházejí. Ty hromadné typy nebo vzory podvodu na internetu, a určitě to znáte, ukážem si tady nějaký příklady, cílí typicky na nějakou množinu potenciálních obětí, kterou osloví hromadnýma zprávama a podle toho to taky vypadá. Jsou proto charakteristicky špatný překlady do češtiny třeba. Jo, ty různý e-maily, co vám chodí a vysvětlují, že nutně musíte udělat to, či ono, jinak se stane něco hrozně špatného. Taky to pracuje ty hromadné podvody nebo ty pokusy o podvody s aspektem mnoho pokusů a něco z toho vyjde, nebo jenom něco z toho vyjde. Rozešlem to milionu lidí a ono se z nich chytí 1000, což je pořád lepší než nula, kdybyste byli tím podvodníkem.
No a podle toho, co celý vypadá, jsou ty postupy, komunikace a tak dále prostě hloupější, není to tak moc šitý na míru konkrétního uživatele nebo konkrétní oběti. Tak, pojďme si něco říct k těm jednotlivým typům nebo způsobům, ke kterým dochází. Asi znáte pojem phishing, psáno s PH. Zvedněte ruku schválně, kdo už ten pojem někdy slyšel. Výborně, paráda. Já musím pracovat i s tím, že nedělám tentokrát přednášku čistě pro technologii, takže takový ty výpočetkáři a matfizáci těm asi ty první slajdy nic moc navíc neřeknou. Nicméně, kdo ten pojem nezná, je to od slova fish, ryba, nahození udičky, nahodím do rybníka tu udičku a teď jako čekám na ty rybky, kterých je tam spoustu a nějaká z nich se chytí. Existují taky pojmy smishing a vishing, to je SMS phishing a voice phishing. Možná už se s tím někdo setkal, zrovna nedávno jsem měl telefonát od nějaký paní, která se mi představila a já teda ty neznámý čísla beru. Vždycky můžete se rozhodnout, jestli se s nima nebudete bavit, že jo, až po té, co víte, kdo volá. Tak mě nedávno volala paní, nebo volala mi nějaká paní, představili se jako pracovnice pojišťoven, že se mnou potřebuje nutně probrat ty moje smlouvy pojistný, že jo? Prověřit, nebo co? To je celkem jedno, jaký sloveso použije, protože to je ta hromadná komunikace, tam to nemusíte ladit na každého člověka, stačí vám to na toho průměráka. No a pochopila, že se mě nic nevyrazí, protože jako já jsem se pořád ptal, jako k jaký konkrétní smlouvě se chce bavit. No a to ona nebyla schopná specifikovat. Jsem říkal, ale z jaký jste pojišťovny, jak vždycky vyjmenuje všechny, co existují, že jo? Jo? Tak to byl typický příklad nebo představitel, tahle instance, pokusu o vylákání nějakých dat o tom, kde máte, jaký smlouvy a co bychom vám mohli nabízet marketingového, něco někde jinak a tak dál. Komu se něco podobného stalo už? No, asi třetina se hlásí. Dneska je to populární, jako je to tak v posledním půl roce, roce možná zjišťuju nebo eviduju, že se něco takového děje. No, typicky ovšem, aspoň pořád i teď to platí, typický kanál je e-mail na ten phishing, protože je levnej, dá se poslat spoustě lidem hromadně, dá se různě strojově překládat a tak dál, že jo. Další, co je typický pro ten phishing, jsou v případě teda, že posíláte nějaký psaný text a můžou v něm být nějaký odkazy, na který se dá klikat, tak třeba falešní odkazy. Spoofing webu typicky. Ono to vypadá, že to vede, že to je odkaz, který vede na nějaký web, kam chcete, ale ono to tak není. Jo? Řekneme si, co s tím dělat. Typicky zase internetový banking, kam vás to vede, ale on to není ten banking, kam chcete. Nebo různý platební brány. Taky se vyskytuje vzor podstrčení nějakého malwareu. Zase dostanete odkaz na něco, co strašně nutně potřebujete, abyste vyřešili svůj tvrzený problém, který ve skutečnosti typicky vůbec nemáte. A díky tomu pustíte nějaký kód, který způsobí tomu útočníkovi, že si s váma může dělat to, co on chce. Vzdálená kontrola počítače. Keylogry, to znamená loguju, jaký klávesy uživatel mačkal a tak dál. Do jistý míry si s tím umí poradit nějaký ty různý antiviry, antispamy a tak dál, ale taky ne vždycky. Ale my se na to nechceme spolehat, my se to chceme naučit dělat sami, nebo o tom aspoň vědět, čemu tam na pozadí dochází, že jo. Já jsem kdysi ty viry sbíral, co chodili mailem, to bylo fajn, byla to zábava. Od té doby, co jsou ty antiviry tak populární, řekněme tak minus 20 let, tak to přestalo chodit. Tak už se to sbírat nedá. Nicméně je to typický vzor nebo symptom, který tam můžeme sledovat. Často se jedná o falešné nabídky zboží nebo zase populární v posledních letech neexistující zásilky, kdy vám přijde mail. Pro vyzvednutí té zásilky udělejte ještě tohle. Vy sice žádnou zásilku nečekáte, ale spousta lidí to stejně udělá. Jo? Návody a rady, jak investovat. Skvěle, zaručeně skvěle, že jo? Znásobíte to desetinásobně za rok. Čím víc, tím je větší pravděpodobnost, že to padá tady do kontextu tohohle slajdu. Ty falešní nabídky zboží můžou být běžní insertní portály a něco z toho jsou ty podvodné nabídky, anebo i klidně celý podvržený e-shop. Jo, taky jsou takový případy. Zázrační produkty, které obsahují falešní články, které je doporučují a hodnotějí.
doporučení celebrit na to lidi taky hodně dají, že jo. Takže tohle všechno jsou symptomy, které jsou typický pro začátek nějakého podvodu a je potřeba se předtím mít na pozoru. Ty zázrační produkty se týkají prostě něčeho, co lidi chtějí. Jak tady Urzáč říkal přede mnou, že ty zprávy dělají to, co lidi chtějí, do jistý míry je to určitě pravda, do velký, tak tohle to je ten samý princip. Jo? Pokud 50% mužů bude chtít větší penis, tak vám prostě budou chodit odkazy na zázračný produkt, který to zařídí. Tak, já to naštěstí nepotřebuju, takže dobrý. Možná pamatujete z minulosti na věci, nebo na jev, kterýmu se říkalo nigerijský dopisy, to byly zase falešní nákupy. Vy máte někde na inzerci inzerát, že něco prodáváte a někdo vám řekne, jo, já to koupím za 10 000 dolarů, vy to sice prodáváte za 5 korunu, ale za 10 000 dolarů on to klidně koupí, tak je hodnej. Jo? Dělali to Nigerici často, chodili dopisy z jejich domén, maily, je to tak 15 let zpátky, kdy to bylo populární, možná už i díl, nebo převody dědictví. Kdo má zkušenost z posledních, řekněme, 5 let, aspoň s jednou formou tady tohohle toho? Osloví vás někdo? Já jsem zdědil potom bohatým strýci z Ameriky miliardu a potřebuji to nutně převést. Potřebuji se s tebou šádnout 2 miliony, aby jsem to udělal přes ten tvůj účet. Bude to skvělý. Jenom musíš na začátek zaplatit 10 000 dolarů. Zvedněte ruku ještě jednou, abych to viděl. No vidíte, tak zase asi třetina lidí. Čili tohle to jsou typy, vzory a opakující se motivy, které tam jsou. Ještě bych zmínil explicitně ransomware, což je software, který vás něčím vydírá, nebo i jenom vydírací zprávy, tímto zase začíná ten podvod, chtějící výkupný za provedení, případně neprovedení nějakého úkonu. Mimochodem, výkupný za neprovedení úkonu, zvlášť když to není jako nějak násilný čin, je otázka, jestli to je po etické stránce podvod. To bych si, když tak chtěl nechat do panelové diskuze, nebo koho to bude zajímat, tak se o tom můžeme potom pobavit. Já jsem se nad tím zamýšlel, podívejte, když vám někdo řekne, já neřeknu, že, já nevím, se díváš, jak se jmenují takový ty přihlouplý seriály, Ordinace v růžové zahradě, já neřeknu, že se díváš na Ordinaci v růžové zahradě, když mi dáš 100, tak je to podle mě jako pořád lepší mít tu možnost toho výběru, než když to rovnou udělá a řekne to, že jo? Takže pokud by tohle bylo neetický, tak by muselo být neetický i to, že to bude jenom říkat. Ale to je v rozporu se svobodou slova. Nicméně já bych nechtěl zabředávat do filozofické diskuze, jenom koho by to zajímalo, tak upozorňuji, že o tomhle se můžeme v budoucnu pobavit. Čili ten ransomware se zaměřuje na výkupný za něco. Dost často se děje to, že vám to třeba v případě, že to získá kontrolu nad vaším počítačem a datama, že vám to zašifruje nebo smaže data, nebo třeba využívá část procesorového času pro kryptotěžbu. Tady mám příklad takový zprávy, teď to trochu přizumuju, abyste to viděli i ze zadu. Takhle to může vypadat. Tak si to můžete přečíst. Ahoj, jsem členem mezinárodní hackerské skupiny a tak dál. Je proto typický ty špatný překlady, jo? Tady to na několika místech uvidíte. Váš účet z domény domain.com, tam je prostě vzor, který ani není dovyplněný, protože se to nepovedlo. Byli jste infikovaný virem, který jste vytvořili prostřednictvím navštívených webových stránek pro dospělé, už je to tady. Máme přístup k vašim XY, máme úplné skládky těchto dat. Krásný překlad do češtiny. Jsme si vědomi svých malých velkých tajemství. Jo, máte je. Jo. No a klíčovou věcí je, že jsme někdy zaznamenali vás vaší webovou kamerou. Ono sice jako nevadí, že ji vůbec nemáte doma, prostě, ale je to zaznamenáno. Často se to kombinuje s požadavkem poslat to výkupný na nějakou kryptoměnovou adresu, protože je to hůř vystopovatelný. Tohle to je typická ukázka ransom e-mailu, který vás teda snaží přesvědčit o tom, že když nezaplatíte tady na tu adresu něco, tak se stane něco strašného. Je to z roku 2018, tenkrát jsme se tomu smáli, já jsem si to nechal, kdyby se to jednou hodilo, a teď se to hodí. Ještě mám jeden takový podobný příklad. Tam je to akorát formulovaný jinak, tak si zase můžete číst, já vám to přizumuju dobře.
Je to k přečtení i zezadu? Mávněte na mě, jo? Výborně. Tak zase, variace na to též téma. Moje přezdívka v Darketu je Zachariáš 53. Hrozně důležitý. Nejprve jsem byla tato poštovní schránka napadena před více než 6 měsíci. A pozor, tohle je důležitý. Vy s adresu odesílatele, poslal jsem vám e-mail z vlastního účtu. Na dalším slajdu si k tomu něco řeknem. Taky typický znak, kterým se lidi nechají zmanipulovat a zblbnout. Prostřednictvím něho jsem infikoval váš operační systém pomocí viru. No, čili výpočetní technik se baví a normální člověk je vyděšený. Tak. Tady to už si nebudem číst celý, nebo nebudu, není potřeba to komentovat. Je tady typicky nějaká výhruška tím, co se stane, když to neuděláte a tak dál. Doufá dokonce, že mi učinil dobrou lekci, výbornou lekci. Můžu to teď použít v materiálech pro tuhle přednášku? Nebuďte tak neschudní, přesně tak. Tak nebuďme tak neschudní, vezmeme si to k srdci. Tak dobře, takže tohle to je příklad toho, čemu říkáme ransom email. A teď se pojďme na základě těchto příkladů podívat, co jsou teda typické znaky a techniky pro začátky těchto podvodů. To už je takový návod, jak tomu čelit do jistý míry, jo? Je to tvrzená závažnost sdělení. Oběť je ten jediný, kdo může tvrzený problém vyřešit. To se tý oběti vnucuje. Vy jediný můžete něco, třeba například odblokovat tu vaši zásilku a odblokovat ty peníze na tom účtu a tak dál. Pracuje se hodně s naléhavostí na řešení, jinak se stane něco hroznýho, nebo někdo bude poškozen. Buď ta oběť samotná, anebo někdo, na kom tý oběti záleží. Je to útok na emoce. Ve velký míře, nebo vždycky to tam najdete, tenhle ten motiv. Strach, typicky strach, úzkost, touha, případně nějaká empatie. Jeden z populárních prvních, řekněme virů, no spíš červů, šířící se internetem, byl ten e-mail I love you, že jo? Tak to prostě každý chce vědět, každýho to zajímá, co tam je. Tak někam klikne na ten exáč, který se pak pustí, že jo? Mimochodem, kdo si chce rozšířit obzory, jak dlouho je možný člověka udržovat v iluzi, tak doporučuji film Tinder Swindler z roku 2022. Nebo jde o vydávání se za nějakého přítele blízkého, který je v nouzi. Pak je charakteristický taky to, nebo je to charakteristické tím, že přichází příliš konkrétní pokyny, co udělat. A to i v situaci, kdy jich buď není třeba, a nebo vůbec nedávají smysl. No a poslední, co mě napadlo jako typický znak a technika, nutnost platby nebo zálohy peněžní pro pokračování procesu. Takže tohle jsou typický znaky. Takhle to pak vypadá v praxi. Přijde vám e-mail doručení pozastaveného balíčku. Balíček čekající na doručení, použijte svůj kód, něco. Vypadá to věrohodně a tady je odkaz, který ve skutečnosti není ze zásilkovny, jak se tváří subject toho mailu. Mimochodem ten obrázek, který tady není zobrazený, ten má za úkol, aby na něj ten váš mailový klient kliknul a tím jste odkryli svoji IP adresu například. Ale ten odkaz vede na někam úplně jinam. proobesityhelp.com, jo? Takže, jak jsem říkal, zvětšování penisů, snižování obezit. Příklad číslo 2. Tohle vypadá o něco důvěryhodněji, je to o něco agresivnější, protože to ještě navíc pracuje s aspektem času. A teď se vám, od této chvíle se vám odpočítává ten čas a máte 48 hodin, než se něco strašně zlýho stane. Zase odkaz. Tady za tímhle textem vede někam do tramtárie, jo? Nemáte celkem důvod tam klikat. Když si zobrazíte, řekněme, servisní vlastnosti té zprávy, kde jsou nějaké hlavičky, můžete si to představit u normálního dopisu jako to, co tam pošta píše na tu obálku. Tak zjistíte, já se k tomu dostanu, ještě podrobněji na dalších slajdech, tady pro ty, co tohle nevidí, to nebudu zoomovat, abych nestrácel čas, tak zjistíte, že ve skutečnosti to není to alza.cz tady posláno z nějaké adresy na doméně alza.cz, ale no replies alza.com, není to alza.cz, už vůbec ne. Takhle to jde ověřit. Jo? Koukám se na nějaký servisní informace toho mailu, který někde jsou, ale prostě třeba je jenom typicky nevidíte. Jmenuje se to záhlaví zprávy. Dál s tím budeme pracovat. No,
Při těch podvodech už v tomhle tom stádiu, řekněme, počátečním vzniká nějaká digitální stopa. Jsou to právě data v hlavičkových atributech e-mailového provozu, pokud se jedná o e-mail. Jo. Tam si ten odesílatel může napsat, co chce. Jo. Oni si to lidi často neuvědomujou, ale to je jako u psanýho dopisu. Tam si taky můžete napsat na tu obálku, když to hodně zjednoduším, odesílatel kdokoliv. Můžete si to tam napsat a hodit to do té poštovní schránky, ne? To jako fakt neznamená, že vám to od toho člověka přišlo prostě. S tou digitální poštou to není jiný. No, zajímavý je, že po cestě, co si to ty počítače v tom internetu, v té decentralizované síti nějakým způsobem předávají, než se to doručí do toho vašeho mailboxu, tak různý uzly po cestě, ty poštovní cesty, tam přidávají nějaký další informace. Typicky třeba IP adresy. A s tím se dá pracovat. Ukážeme si jak. Potom vzniká digitální stopa v rámci identifikátorů dalších komunikačních kanálů, typicky platební spojení. Často po vás ty lidi chtějí nějak zaplatit, že jo? Když jsou trochu chytřejší, nebo je ten útok sofistikovanější, tak tato stopa jde redukovat i použitím kryptoměn. To slovo, ta spojka i je tam důležitý, protože občas se snaží někdo přesvědčit lidi, že ty kryptoměny jsou zlý, protože umožňují tyhle věci dělat. Protože se přesně dají kupovat ty ošklivé věci, takový ty drogy, zbraně, dětská pornografie a tak dále. Ale podívejte, největší nebo nejpřístupnější mechanismus, jak dělat decentralizovaný, těžko vystupovatelný platby, je co? Cash. Pak tady máme nějaký identifikátory těch dalších kanálů, číslo telefonu, zase dá se to redukovat použitím jednorázových SIMek, SMS brán. Tohle nemá být přednáška, co by měla být návodem pro ty podvodníky, jo? Ale je dobrý vědět, jak pracují, aby jsme se tomu mohli bránit. Jo, jenže často se to neděje, často ty digitální stopy tohoto typu prostě vznikají a vy s nima chcete umět pracovat. Úplná pohádka na nějaké stopování jsou potom logy síťových uzlů, u poskytovatelů internetu, ISPček, tam jsou IP adresy a další provozně lokalizační informace. K tomu ale typicky nemáte přístup. A to neznamená, že nejsou. Tenhle ten slide shrnuje stopy, které jsou. Aplikační server, klikání na webový odkazy. Občas to můžete, když jste jako víc advanced, otočit proti tomu podvodníkovi a nechat jeho kliknout na něco. No, jak tu digitální stopu, kterou jsme si identifikovali na tom předchozím slajdu, jak ji teda využít, tak jednak můžu explicitně kontrolovat ty základní stopy, kam vedou odkazy z těch mailů, z těch dalších komunikací, může vám přijít dneska ten odkaz SMS-kou, že jo? A kliknete si na to z telefonu a rovnou se vám něco bude odesílat v browseru. Ten telefon je v podstatě pro účely téhle diskuze v dnešní době to samý jako počítač. Kdo jsou ty kontakty, který s váma komunikujou? K tomu se dostaneme tady v tom odstavci. Můžete využívat nebo konfrontovat různý reputační a recenzní systémy. To je dobrá věc. Prověřte si svoje potenciální obchodní partnery podle reputace a recenzí jiných. To se týká partnerů i toho zboží. Ty reputační a recenzní systémy mají různou míru decentralizace. Někdy jsou to jenom tyhle systémy, někdy součástí toho nákupního portálu třeba je takovej systém, znáte všechny možný ty heuréky a tak dál. Dá se s tím pracovat. Dají se lustrovat ty kontakty, se kterýma případně chcete mít interakci obchodního nebo jiného charakteru, ještě předtím, než k tomu dojde, v nějakých existujících registrech. Záznamy v DNS systému, to jsou takový ty, kdo vlastní doménu, kdo vlastní alza.cz, jaký to má vlastnosti. Můžete se v tom hrabat, ty informace jsou do nějaký míry, nebo v tomto případě do velký míry, veřejný. Jo, to je to, co vám chci říct. Potom jsou různý volně přístupný, typicky státní, ale nejen rejstříky, jako třeba živnostenský, obchodní, katastr nemovitostí, jo, až budete dávat nějakého podvodníka k soudu, to se hodí. Osobní zkušenost. Tak, Tereze, dejte telefon, nebo Rose. A víš co, vem si to. To se má. Tak. No a nebo použijete obecné hledání. To napadne každýho, že jo? Google, sociální sítě, nebo archiv.org, co bylo na internetu, konkrétně na webu v minulosti. Takže to je využití digitální stopy. Jak tomu podvodu teda čelit?
Tohle je důležité, co dělat při podezření na podvod, čili když jsou naplněny některý z těch znaků, o kterých jsme si tady povídali. Obezřetnost, střízlivost, skepse a klid. To se hodí vždycky, že jo? Nepanikařit. Totiž ve většině případů není třeba dělat nic, akorát zmáčknout klávesu delete. Jo? Znáte to, volá babička, že má ten mail a neví, co s tím, jak má vyzvednout tu neexistující zásilku, že jo? Normálně, zmáčkneš delete. Oni tomu často nevěří, ty lidi, že to je takhle jednoduchý, ale je. Jo? Delete nebudu mačkat. Kdy? No, když se v tom budu chtít pohrabat, abych zjistil, co to je a mohl vám z toho udělat přednášku, to je tak jako jediný důvod. Nepodlehnout té naléhavosti, jo? To se člověk prostě musí naučit nějakým mentálním tréninkem. Když už něco dělám v tomhle pohledu nebo v takový nějaký situaci, tak si můžu klást otázku, co to právě dělám teďko? Neposílám někomu někam nějaký peníze náhodou? Jo? Nebo nedávám, to je spíš častější, nedávám nějaký informace někomu, kdo by je neměl mít? Já to mám tady, jo? Tak teď to zmíním, potom se vrátím zpátky. Často v dnešní době volá ta banka nebo pojišťovna nebo někdo, chce vám něco říct a fakt to třeba jsou oni. A potřebuji si vás takzvaně ověřit. A ptají se vás na všechny ty rodné čísla a podobné věci, ale já fakt nevím, kdo by to měl říkat. Jo. Kdo je ta druhá strana? Jak vy to víte? No ale to my vás potřebujeme ověřit. No, tak to máte blbý, tak si mě ověřte nějak jinak. Jo. Když byste chtěli z někoho vylákat rodné číslo, což je to strašně tajný dato, až na to, že ho všichni mají, kdo jsou daňovým subjektem v DIČ, že jo? Ale jinak je to strašně tajný. Tak jestli to někomu chcete sdělit po telefonu jako jenom proto, že vám řekl, že je banka, tak si to udělejte, ale položte si při tom otázku, co právě dělám. Čili ověřovat identitu protistrany. To se dá u toho mailu dělat pomocí těch domén. U toho telefonu je to horší, že jo? Tam se dá požádat o zpětný kontakt. Kam vám mám zavolat? Na jaký to číslo z těch vašich ověřených webových stránek mám zavolat? A vy to zvednete. To se dá udělat. Používání šifrovaných komunikačních kanálů. Zase pro lidi, kteří nejsou tak skilled v IT, když ten odkaz začíná na HTTPS, vy na něj kliknete, je tam alza.cz a nic neprotestuje, tak je to jako celkem dobrý. No, v případě zajímavějších případů si lze protistranu naopak trochu pohrát a něco se přitom naučit. Tak. A to si teď ukážeme na příkladech konkrétních akcí, které mě potkaly, a to jsem jako před minus pět let, nebo za posledních pěti letech vybral jsem ty nejzábavnější, abych vám na nich něco případně ukázal, nějaký ty aspekty, třeba tu naléhavost. Tak tady Petr Budín, pravděpodobně známá firma z Protivína, tady jeho občanka, kdybyste chtěli ji někam dávat, tak si to můžete vystřihnout z té prezentace. Interakce, nákupní inzerát. Nakupoval jsem něco, konkrétně nějaký díl na motorku, dlouho jsem ho nakupoval, jako fakt mě šlo o toho už jednoho krásného dne sehnat. Takže jsem byl ochoten jít i do nějakého rizika, jakože někomu zaplatím předem a třeba nic nepřijde. Prostě jako musíte umět ty rizika řídit, že vždycky nějaký budou. Tady jako jsem to fakt chtěl. Buní teda nic nedostal nakonec, jo, prozradil konec. Ale podíváme se na to, jak vypadá taková komunikace. Tak, tady jsem se velmi snažil s formátováním tohohle textu tak, aby to bylo k přečtení i ze zadu a zároveň tam bylo všechno. Já to ještě takhle zazoomuju a potom si přečteme nejdůležitější věci nebo momenty z toho, už si to můžete mezi tím číst. Ještě. Tak. Takže hele, komunikace. Byla to SMS-ková komunikace, jo? Dobrý večer, mám na prodej něco. Máte zájem? No jasně, že jsem měl zájem, že jo? Skláněl jsem to už dlouho. Tak. Jo, mám zájem. Bylo to hodně konkrétní ta věc, na tom se taky dá zjistit, jako jestli někdo kecá nebo ne. Tohle je číslo dílu, co to je za revizi, B5 nebo 3L. To B5 je tady, to si všimněte. A on tvrdí, že to má. Ale je to revize 3L, jako tohle, už tenhle nesoulad, jako už na druhý zprávě se pohřbil. Jo? Ale ne úplně, jako ještě jsem si říkal, já to jako fakt to chci, třeba prostě jenom neví, co má doma, no budíš. Už ve třetí zprávě, nevadí vám platba předem na účet? Jako dobře, ve třetí zprávě, dá se přežít, jako nevadí, že jo?
To sebere čert, nejhorším vyletí tisícovka oknem. Stejně to dává nějak levně. No. Čtvrtá zpráva. Mohu tedy poslat číslo účtu a z jaké banky půjde platba? Ha, pozor, pán optimalizuje, aby mohla být okamžitá platba a nemusel čekat do zítra, že jo? To je zajímavý, kaputa mu tam leží leta. Ale najednou potřebuje mít platbu hned. Má mBank. Jo, já říkám, no tak mi pošlete mi fotky, já se podívám na to, jako abych si zase nekoupil nějakou blbost. Mohu vám poslat číslo účtu, mohu vám číslo účtu napsat zde, pardon. Můžete v tom mailu s fotkama, ho prosím zopakujte. Musíte jako potom jet tu svoji linii, jo? Mohl byste platbu odeslat i hned? Mimochodem všechno tohle se stalo ve 20 minutách prvních a to hodinu po půlnoci. Taky, pracujeme s aspektem času. Rád bych nejdřív viděl ty fotky, píše Skalický. Zelený je Skalický, jo? Poté odešlo jako okamžitou platbu. To už jsem si říkal, kapota nebude, ale bude zajímavý úlovek. 1.35. Pošlete to jako okamžitou platbu, prosím. A nebojte, nehodlám vás okrást. Tohle normální člověk neřekne, že jo? Jo, dotazy potom, jo, zodpovím. Jo, tohle normální člověk neudělá, ale on neudělá asi tak polovinu těch věcí, co tam už teďko je. No tady vymýšlí teda, nebo teď půl platby a zbytek po doručení foto. Po doručení, kdyby po doručení, to dává ještě smysl, ale proč pro boha po doručení foto, jako jaký problém s tím je něco vyfotit? No. Ještě mě napadlo vám ofotit a poslat tvou občanku. A to je majstrštyk, jo, jako tím má udělat tu důvěryhodnost, jo, proto mám tu občanku. Sám jí dal. OK, no tak jo, pokračujem. Tak. Já to už nebudu, tam není nic zajímavého na tom první řádku, aby jsme ušetřili čas. Já jsem byl ochoten to teda vzít s výhradou, že až uvidím fotky, budu moc obchod zrušit, ale to už jsem jako věděl, že z toho nic nebude. No, to už jsem jenom zkoušel, kam až to může vést. Na mail vám hned posílám číslo účtu a občanku. Jako občanku máme, super, to jsem rozhodně chtěl celou dobu, nic jiného jsem si nepřál. Budete mi tedy platbu i hned posílat. Už jsou skoro 2 ráno, jako člověk by chtěl taky spát. A teď už si s tím jenom hraju, odkud máte kapotu z náhradních koupených dílů, no to je divný, když už prostě nejsou jako 10 let nebo možná i další dobu, blablabla, pošlete tady těch 500 nebo nikoliv, prosím o vaši odpověď, zase podívejte se na ty časy. No, tak jsem si říkal, tak dobrý, tak jako moje pravděpodobnost je 95%, že to je podvod, tak to uděláme z toho 100, ne? Všechny vnitřní matky té kapoty jsou v pořádku, nejsou někde prasklé, no oni tam žádný nejsou totiž, jo. Jsou v pořádku, nejsou nikde prasklé. OK, tak tím to máme potvrzený. No ale otázka na peníze samozřejmě nemůže chybět. Pošlete tedy peníze, zaplatíte tedy, pošlete mi tu platbu tedy, prosím. Pošlete mi ty fotky, že jo? Poslal jste ty peníze, až budu doma, tak pošlu fotky, můžete. Takže posíláte platbu, mohu ji očekávat. No, tady to už jsem si s ním vyloženě hrál. Očekávání platby vykazuje esenciální diskrepanci. Já chtěl ty fotky. Potřebuji i hned ty peníze. Pošlete to prosím okamžitou platbou. Pošlete to i hned. Už jsme ve dne, jo? 2 hodiny odpoledne. No, potom dokonce mi zašli chodit i, to mě dostalo nejvíc, požadavky, abych mu dobil kredit. Jo? No a potom už jsme si moc nepsali, škoda. Péťa byl fajn. Já jsem mu dokonce i takovou jsem si dal práci, že jsem udělal takovýhle krásný potvrzení o provedení té okamžité platby. Dokonce jsem si našel to, že k tomu účtu, co mi sdělovali, je název protistrany Šímová Petra, což jsem nemohl vědět od něj. Platba stále nedorazila, no, na tohle nedorazí. Pozor, implikace. Platba nedorazila, tím pádem nemohu poslat ani foto. Protože když to budete vyklikávat na tom telefonu, tak to nepůjde. Nepůjde to vyfotit, protože platba nedorazila. Takže to je praktická zkušenost s tím, jak nepodlehnout té naléhavosti. A přitom já jsem tu kapotu opravdu chtěl, já jsem ji fakt potřeboval. Dá se to naučit. Dobře. Tak to máme Petra Budína, takže kdyby s váma komunikoval jakýsi Petr Budín, tak už jste doma. Petr Budín z Protivína, jo. A teď ještě máme 10 minut, výborně, čas je úplně krásný. Tak si dáme ještě jeden příklad. Ten je o něco
nebo ten je trochu jiný, protože vyžadoval už jako nějaký protiútok, protože k platbě už došlo. Interakce se týkala tentokrát prodejního inzerátu, zase bazarní portály, z Bazar to byl, protistrana, pan Robert Fonty Bohumín, mimochodem říkal si Finta, to mně přišlo jako vtipný. Takže Robert Finta prodával telefon. A já jsem takový telefon scháněl, zase už to bylo nějakou dobu, těch inzerátů moc nebylo, byl v nějakým jako napůl poškozeným stavu, ale jsem se ho rozhodl opravit, nebo měl jsem na to nějaký díly, blablabla, není podstatný. Důležitý je, že prostě měl něco, co já jsem chtěl, jsem mu na to nabít, jsem mu za to 700, zase čerceber 700, výborná zkušenost, jo, dneska se to hodí, po letech, tady to je z roku 2016. Tady si to nebudem číst tak pečlivě, tady se nějak dohadujeme relativně normálně, to není jako s Péťou Budínem. Můžeme to poslat nejlépe na dobírku, nebo vám pošlu peníze předem na účet a budu očekávat, že mi krabice s telefonem přijde. Do toho rizika jsem šel, zase řízení rizik. Nic horšího, než o 700 nepřijdete. Tak, jak to pokračovalo? Teď si to zase přizoomujeme, abyste to viděli líp. Je to vidět ze zadu, i když to udělám jenom takhle? Jo, pořád? Výborně, tak fajn. Tak, pojďme na to. Já jsem tady vytučnil ty důležitější nebo zajímavější pasáže, takže 20.11. platím, tentokrát jsem to zaplatil, jo? Žádnej screenshot jako na tom předchozím případě. Zásilku s telefonem v krabice pošlete prosím na adresu. Chtěl potvrzení, příloze máte potvrzení, blá, blá, blá. Jo, kdy mi to dojde, v příloze máte potvrzení, můžete klidně poslat. Peníze nepřišly, počkám do rána, to mě jako zaujalo a potom budem dělat co? Když to nepřijde. Potom odešlu balík. No, tak s tím já souhlasím, že jo? Proč ne? Ve středu mohu odeslat. 21.11. 23. se Skalický ptá trpělivě, jestli už to poslal. Půjde na poštu za chvilku. To si zapamatujte. 23. jde na poštu za chvilku. Pan Finta. A jenom tak se ptám, jako kdy dorazila ta platba, protože tam to bylo nějaký zpoždění. Tuším pátek. Jo, pán je trochu zmatený, pátek, těžko, když jsem to posílal v neděli, ze splatností v pondělí, ale tak hlavně, že to tam má, přijde telefon a bude od toho pokoj. 29.11. Za dalších 6 dnů se zase Skalický trpělivě ptá, jestli už to poslal, protože nic nechodí. Nic. Říkal, aha, pak možná z toho nic nebude, no. Čerce byl 700, ale já jsem potřeboval ten telefon, že jo. A nechtěl jsem to řešit zase další prostě měsíc a sjíždět ty inzertní portály. Třeba ten telefon jako je? Nevím. Kapota předtím nebyla, to už bylo celkem jasný, protože matky nebyly prasklí. No, takže se ptám, tak poslal jste tu Xperia T nebo ne? Před týdnem jsem měl, jste měli na poštu, jo, to bylo to, jak jde na poštu odpoledne, ale nic mi nepřišlo. Doporučoval bych komunikovat, věřte, že v zájmu nás obou. Byl jsem mimo, ano, poslal. Tak pozor, pokrok. 1.2. pan Finta odesílá telefon. No, to už jsem si byl trochu jako nejistý, jestli to fakt jako přijde, tak jsem odpověděl, tak mi pošlete sken podacího lístku nebo fotku, nic. 2. den, pošlete mi ten sken nebo jiný důkaz. V opačném případě začnu provádět kroky vyplývající z toho, že jsem zaplatil za něco, co jsem neobdržel. Musíte být tvrdý, že jo? 3.12. telefon mám stále u sebe. Nevím. Mohu poslat foto v pondělí, odešlu, moc se omlouvám. OK, tak budíš, jako může se stát, je nějaký zmatený. Tak mu to promineme. Tak 3.12. zase zásilku s telefonem, pošlete jako doporučený balíček na adresu. V pondělí, zdravím a v pondělí odešlu. To už tam bylo několikrát, že jo? Ušel na poštu před týdnem a tak. Jo. A potom byl zase Skalický týden trpělivý, 8.12. to už je tři týdny od toho, co jsme spolu jako poprvé se bavili, že jo. Říkám, tak dobře, no, tak dal jsem si tu práci a zkusil jsem teda vylustrovat co nejvíc informací těch stop, jak jsem říkal, že jsou, tak jsem je zkoušel zajistit a dopadlo to docela dobře. Takže poslední můj mail byl tento. Je čtvrtek večer, žádnou zásilku z pondělí jsem neobdržel. Vzhledem k tomu, že moje trpělivost s vámi se blíží svému konci, tak do soboty se stane alespoň jedno z následujícího. Buď obdržím zásilku,
nebo dodá důkaz svým poslání, třeba to může ztratit pošta, že jo, za to on nemůže. Vrátíte mi zpátky na můj účet 800, já jsem k tomu ještě drze přirazil 36 korun jako kompenzaci za čas, který jsem strávil komunikaci s ní. Mimochodem, to by mi u soudu asi neprošlo tohle, no. No a nebo začnu provádět kroky vyplývající z toho, že jsem zaplatil za něco, co jsem neobdržel. Teď se můžete ptát, takhle to působí zlověstně, že jo, co to vlastně znamená. No tak, ono stačí kolikrát, když pošlete něco takovýhleho, jo, zatím je na vás, co z toho se stane. Poslední uvedená možnost bude probíhat tak, že si nejprve o vás zjistím maximum informací z digitální stopy, kterou zanecháváte. Věřte mi, že není malá. Tady máte teď ilustraci, jaká ta stopa je, pouze na základě té komunikace, kterou jsem vám předtím prezentoval. Už vím to, že v minulosti jste prodával zboží na okru podnikem, například to a to, účet vám byl odstaven z důvodu stížnosti kupujících, marně čekali na dodání toho, za co zaplatili, jako já. Minimálně jeden z nich předal celou věc na policii na přelomu let XY. Nevím, jak úspěšní jsou tito lidé ve vašem stíhání, ale v mém případě jste si vybral potenciální oběť s velmi nevhodnou kombinací vlastností pro vás. Jsem výpočetní technik, mám teď dost volného času, to jsem byl... A zároveň mě uráží, když se mě někdo snaží podvést nějakým stupidním způsobem. Jako kdyby Finta předvedl velkou vlakovou loupež, tak by se mi to třeba líbilo. Ale tohle, ta jeho dyslexie se tomu jako nemůže rovnat. No, takže tady jsou ty stopy. K internetu se připojujete z Bohumína, což odpovídá i místu ve vašem inzerátu. Vy jste sice inzerát smazal, ale já ho mám dávno uložený. To musíte všechno archivovat, jo, bedlivě. Včetně fotek. Konkrétně zevnitř oblasti vymezené trojúhelníkem ulic Štefánikova, Jana Palacha a Lidická. Polohu vašeho připojení znám přesněji, blablabla, svoji poslední zprávu ze soboty jste ale neposílal z Bohumína, nýbrž z mobilního připojení přes T-Mobile odinut, zajel jste si na víkend z Moravy do Čech. Zatím nevím, jestli Robert Finta je vaše pravé jméno, ale na to odpoví malý výlet do Bohumína. Nehledě na to, že bankovní účet číslo XY, kam jste si nechal poslat moje peníze, má jistě nějakého majitele. Z jeho dohledání pomůže při nejhorším policie ČR, to není úplně pravda, já se k tomu dostanu, ještě tam jeden poslední slide. Nicméně napsat to můžete, že jo? Proč ne? No, závěr příběhu. Tohle byl ten jakoby útok na toho podvodníka, jo? A to já neříkám, že je nějak super sofistikovaný, určitě bychom to byli schopni vymyslet i líp. Závěr příběhu. Na zítra pan Finta odeslal zásilku jako MS dokonce. Prioritní, jo? Ještě navíc. A to se ještě sám staral, jestli to přišlo. Mimochodem vyplněná adresa odesílatele byla zhruba uprostřed mou popsaného trojúhelníku ulic. No, ta lokalizace proběhla podle IP adres z hlaviček e-mailů, jsou na to různý webový geolokátory podle informací zase v DNS subsystému, což je takový ten subsystém pro výpočetní netechniky, který překládá názvy počítačů na IP adresy. Na nějaký číselný vyjádření těch adres, ze kterýma se dá pracovat při směrování toho provozu mezi jednotlivýma strojema. Jo, čili taková věc existuje, pokud byste to chtěli vyzkoušet, tady máte jednu z mnoha webových služeb nebo frontendů tady k tomuhle tomu principu. Lustrace proběhla podle standardních znaků, jméno, username na tom internetním serveru, e-mailová adresa, sociální sítě, čísla, účtu, tam můžete zahrnout a tak dál, že jo. Zkusíte ty Google a DuckDuckGo a teď se tam proklikáváte mezi ním a ty archiv.orgy a tak dál. Nejenom o to, kolik tomu chcete věnovat času. Prostě divili byste se, kolik ty digitální stopy vzniká. Samozřejmě, že když nechcete, aby vznikla, tak taky musíte vědět, jak to celý funguje, abyste to mohli čelit. No, poslední slide úplně. Máme 45 minut přesně, to je krása. Mám toho víc, ale sem se vešly jenom dva tyhle, tak jsem vybral tyhle ty dva další vtipný příběhy ze života, možná zase příště. Dají se ty stopy sbírat i aktivně. V tom předchozím případě jsme si vystačili se stopama, které vznikaly tak nějak sami z té komunikace. Dají se sbírat i aktivně. Pošlete někomu mail třeba, kde bude odkaz na něco, na co si on klikne, co běží na takovým aplikačním serveru, ke kterému vy máte přístup, takže tu jeho IP adresu, i když bude za nějakýma směrovačema a dalšíma věcma, teď nechci zasahovat nebo chodit až do, zacházet do technických detailů, tak ho to trochu víc odkryje a můžete zase víc stopovat a víc pátrat a dělat nějakou vlastní detektivní činnost. No a poslední odstavec textu. Co stát, jak vám s tím pomůže? Skoro nijak. Jo?
Kdybyste náhodou chtěli s tímhle jít na policii, tak tam na vás udělají dlouhý nos s tím, že no pane, milá, to nejde, protože škoda je moc malá nebo něco podobného. Je teda otázka, jestli jako na tom principu toho podvodu se něco mění tím, když částka je malá. Ona se teda sčítá, kdybyste našli jiný v oběti toho stejného činu, tak pak by se s nima o tom třeba dalo bavit. Pokud si chcete ušetřit čas, tak to v těchto případech vůbec nedělejte, nemá to cenu. Trochu lepší, což teda, pardon, ještě poslední věta tady k té odrážce, trochu omezuje využití takových těch super korunních důkazů typu číslo účtu, že jo? Žijeme v paradoxní době, kdy banky od nás sbírají všechno a musí, protože Evropská unie to nařídila. Vy si nemůžete založit banku, která by s tím svoje klienty nezatěžovala. Když si pošlete někam peníze, tak vám za chvíli volají, kde jste ty peníze vzal a tak dál. A vy s nima vedete nejapnou komunikaci, že peníze vznikají ve tiskárně státních cenin a tak dál. A oni se vás furt ptají a dál. A vy furt musíte jim odpovídat, protože jinak budete postupovat v rozporu se zákonem AML a ty peníze za chvíli neuvidíte. Jo? Takže musíte, jo, v souladu s tím vznikají peníze, co je původem peněz, musíte to říkat, že jo? Aspoň takhle švejkovsky. Takže žijeme v paradoxní době, kdy tohle se děje, ale když potom na stříbrném podnose byste přinesli, tady je protiúčet toho podvodníka, zjistěte si, kdo to je, no tak oni řeknou, že to nejde. Jo? O něco lepší je soud, protože vy můžete vždycky do civilního řízení na základě vlastního pátrání a ten soud třeba může trochu se ztotožněním té osoby pomoct na základě toho, k čemu jste dospěli vy. Jednu takovou kauzu mám, pán mi pořád posílal maily, já jsem mu říkal, hele, vykašli se na to, prostě pojď, vrátíme si to, podáme si ruce a půjdeme od toho. Nenuť mě dávat to k soudu. A on pořád, ha, dejte si to k soudu, to jsem zvědavej. Jsem říkal, no zaplatíš náklady řízení, že jo? Navíc ještě. Aha, dej si to k soudu, já vám to třeba někdy příště ukážu. No nakonec se zaplatil, no. Takže můj advokát si napsal pár úkonů a zase je o něco šťastnější. No a to je ode mě všechno. Vyhlížím, jestli se přihlásí někdo na dotaz. Můžu pak poprosit o kontakt na toho advokáta vašeho? Ano. Děkuji za jednoduchý dotaz. Jen taková technická, jak moc neprůstřelný jsou takové ty placené VPNky na dohledání IP adresy? Placené VPNky. No, jsou průstřelný stejně tak, jak průstřelně vy věříte těm providerům toho. Jestli chcete, jako kdybyste vy chtěli být v roli toho podvodníka někdo, tak takhle bych to nedělal. Jo, jel bych prostě tvrdě přes virtuální internet v internetu všechny ty tory a tyhle věci bych do toho jako zakomponoval. V tomto případě ne. Já většinou nemám rád, když se místo dotazu kladou připomínky, ale teď to poprvé v životě udělám. Mně se vlastně líbilo z toho, co říkáš, že to ukazuje tu neutralitu technologií, že se ty stejné prostředky můžou použít k obraně i k útoku, protože to, co jsi teď tady vlastně popisoval, se z druhé strany dá použít úplně stejně. Jo, a já jsem to dokonce chtěl zmínit, když jsem si přehrával tu přednášku, kterou jsem teda dokončil dneska ve 2 ráno, čím se omlouvám Tereze, že to dostala pozdě. Já jsem to chtěl zmínit tohle a zapomněl jsem na to, takže děkuju. Ano, je to přesně ten příklad, kdy se zdá, že jakoby korelace toho, jestli to budete používat pro ty zlý anebo hodný účely, a teď okem třeba libertariána, to je subjektivní hodnocení, tak tady se zrovna zdá, že ta korelace spíš není. Jo? Že to můžete použít k tomu i onomu. Protože my se s Urzáčem shodujeme na tom, že ty technologie jsou jako v tomhle smyslu neutrální, ale přesto existuje nějaká, to tvrdím teda já, můžeme se o tom bavit potom na závěru v té panelové diskuzi, nějaká korelace mezi konkrétní technologií a tím, jak se to teda jako v praxi používá. Jo, třeba, já nevím, středověký nástroje tortury se používaly určitě jinak než třeba, co bychom dali jako příklad úplného opaku.
No tak Bitcoin třeba, no, když ho máme všichni tak rádi. Jo. No, tak jo. Tak pokud budete na mě mít nějaký dotazy v soukromí, tak tady budu asi i na tu večerní panelovou diskuzi. A máme 16.27, 16.30 další přednáška, takže jsme to krásně stihli, to jsem rád. Z toho jsem měl trochu strach. Takže děkuju za pozornost.